Neziskovky. Hezký večer, milí posluchači, je pondělí krátce po 20. hodině a to znamená, že začíná další díl pořadu Neziskovky. S Lenkou Ruštokovou dneska si představíme Prague Pride. Se mnou ve studiu sedí Jana Matoušová. Hezký večer. Dobrý večer. Jakou jste měla cestu? Dostala jsem se v pořádku. Tak to je super. Pojďme pěkně od začátku. Představte nám organizaci Prague Pride. Tak organizace Prague Pride je organizace, která se snaží informovat společnost o tématech spojených s LGBT komunitou, s lesbami, gay, transgender problematikou a vůbec s menšinami nebo se sexuálními menšinami. Prague Pride už nějakou dobu vlastně provozuje poradnu s barvou ven. Dále také se zapojuje do kampaně Jsme fair, která se snaží uzákonit manželství pro všechny, tedy i pro homosexuální páry. A dále potom se také zapojuje do organizace akce Fun and Run, která už běží vlastně od roku 2017. Mluvila jste tady o lesbách, my jsme se o tom bavili před začátkem vysílání, protože já vždycky říkám lesbičky a už kolik lidí mi řeklo, že to vlastně nemáte rádi, protože já na vás prozradím, že vy jste lesba. A jak to teda je? Uráží vás to nebo jak to vlastně jakoby vnímáte? Mě to teda třeba zrovna neuráží, ale znám několik žen, které to uráží a říkají, že radši slýchají právě to oslovení lesbičky. Já vždycky říkám, že gejům taky neříkáme gejíčci a když je to základ, vlastně ten základ je lesba, tak nevidím důvod, proč by se to mělo nějak zdrobňovat, ale co člověk, to názor. Dobře, děkuju. Pojďme k Prague Pride festivalu, ten se koná každý rok. Ano. Co je vlastně cílem toho festivalu? Cílu je hned několik. Jednak informovat společnost vůbec o téhle problematice, o problematice, dejme tomu, šikany na pracovišti, nebo diskriminace vůbec, nebo různých, hlavně dejme tomu třeba té šikany nebo diskriminace. Další věci je samozřejmě pobavit lidi, součástí toho Prague Pride festivalu, který třeba letos trval týden, tak jsou různé diskuze, výstavy nebo koncerty, no a potom samozřejmě v sobotu ten průvod, duhový průvod, který asi se třeba i do médií dostává nejvíce. A tam chodí různí lidé, letos tam bylo dejme tomu 70 nebo 80 tisíc lidí, kteří se tam chodí pobavit, zatančit si a vůbec třeba jít s přáteli ven nebo tak. Zeptám se, proč je vlajka v duhových barvách? Tak to vám teda asi zrovna neřeknu, já jenom vím, že dřív tam bylo ještě o dvě barvy více. Potom se jedna barva škrtla, teď se nejsem jistá, která. Ale bylo to z toho důvodu, že snad byl nějaký problém s tiskem, že byl problém i tehdy vytisknout tuhle barvu. No a nakonec jich zůstalo teda v té době 7 a potom byl nějaký Pride průvod a chtěli rozvěsit tady těch 7 barev na most, ale 7 se pravda trošku špatně dělí dvěma, takže jednu barvu znovu škrtli a zůstalo jich 6, které teda jsou do dnešní doby. Jak dlouho trvá příprava takového festivalu? Protože ten festival je velkolepý, trvá celý týden. Jak často nebo jak dlouhou dobu vám to zabere připravit? Já si myslím, že příprava trvá, že nějaké základní nebo hlavní myšlenky se začínají vyvíjet už okolo ledna, možná i dříve, možná už na konci toho samotného festivalu, protože je pravda, že se musí vyřešit hosté, vyřešit se téma, grafika, samozřejmě finance a mnoho dalšího, takže rozhodně to není otázka třeba jednoho měsíce. Vy máte samozřejmě ještě různé jiné projekty, kromě festivalu. Máte například Fun and Run, o co se jedná? Fun and Run, jak už z názvu jde vyčíst, tak je to akce, kde je zábava a kde se běhá. Je to akce, která je od roku 2017, a je to o tom, že lidé přijdou, zaběhnou nebo zaběhají si a na konci se můžou pobavit, jsou tam různé, hlavně třeba koncerty a výtěžek z tady té akce se dělí mezi Prague Pride a Dům světla. Dům světla je vlastně organizace, která pomáhá HIV pozitivním lidem a jejich rodinám a jako asi možná jediná organizace u nás nabízí bezplatné testování pro jako na HIV. A co
Kampaň Jsme fér. Kampaň Jsme fér se snaží zrovnoprávnit, nebo ano, se snaží zrovnoprávnit manželství pro lesbické, no pro homosexuální páry. V současné době máme u nás pouze registrované partnerství, které ale v porovnání s manželstvím není dostačující. Je tam snad až 100 rozdílů, 100 právních rozdílů. Mezi ty nejdůležitější patří hlavně třeba nemožnost společně adoptovat dítě. Můžou se páry brát jenom na 14 matrikách v republice, není tam nárok na vdovský a vdovecký důchod. A je tam i mnoho dalších rozdílů, které párům znemožňují žít takový nějaký plnohodnotný život, a už jenom to razítko registrované partnerství nám přijde teda dost nedůstojné. Jak daleko jsme pokročili v téhle problematice, co se týče registrovaného partnerství? V otázce registrovaného partnerství si myslím, že v současné době jsou stejná práva, jaká byla před těmi několika lety, kdy se teda registrované partnerství u nás uzákonilo. A snažíme se to nějak protlačit do poslanecké sněmovny nějakým způsobem, aby už se to konečně projednávalo. Ono teda se to jednou projednávalo, nebo dvakrát bylo čtení, ale nedošlo k hlasování. Ono je pravda, že tohle je asi pro mnoho lidí dost kontroverzní téma a mnoho lidí k tomu má co říct, takže to možná bude ještě nějakou dobu trvat. Kdybyste měla říct zemi, kde jsou nejschovývavější, co se týká práv právě gejů a lezeb? Já si myslím, že jedna z zemí, kde tohle berou už úplně v pohodě, je to i první země, kde právě bylo manželství, takzvané manželství pro všechny, tak je třeba Holandsko. Děkuju. Pojďme teďka se pobavit ještě k tomu, jaké největší fámy, nebo jak se tomu říká, no, teď nemůžu vzpomenout, klišé, jaké se používají nejčastěji v souvislosti s gay a s lesbama. Já si myslím, že jsou to stereotypy, hlavně... Já si myslím, že jsou to stereotypy, které se týkají třeba hlavně vzhledu. Ano, já jsem tím důkazem dneska, ano. To už jsme dneska narazili. Často, když někomu řeknu, že jsem na holky a ten člověk se na mě podívá a vidí, že jsem v šatech a mám dlouhé vlasy, tak mi řekne, no ale to jako ne, to není možný. A já se ho zeptám, proč? A on říká, no, tak musíš mít dlouhé vlasy, ideálně monterky a musíš řídit traktor, že jo? Takže to je asi jeden z nejčastějších stereotypů u mužů nebo u gejů. Je to potom tolik oblíbené růžové tričko. Já asi neznám geje, který nosí růžové tričko. Naopak znám jednoho geje, který má velice, řekla bych, až zavalitou postavu. Je to metalista tělem i duší a nosí řetěz na kalhotách. Takže já si myslím, že tohle jsou prostě opravdu stereotypy. A potom znám ještě i stereotyp, že lesby mají rády kočky. Tak to nevím, jak vzniklo. Vážně? To jsem nikdy neslyšela. Já jsem na to narazila už několikrát, já kočky teda zrovna nemusím, ale já těch stereotypů asi moc nenaplňuju, no. Děkuji moc. V dalším vstupu si představíme poradnu s Barovou Ven, kde Jana Matoušová radí mladým teenagerům se svojí sexuální orientací. Tak poslouchejte pořad Neziskovky. Neziskovky. Dneska si povídáme o organizaci Prague Pride. Se mnou ve studiu sedí slečna Jana Matoušová. Hezký večer ještě jednou. Dobrý večer. Tak pojďme teďka na vaši poradnu s Barvou Ven, kde i vy sama působíte, pomáháte lidem s různými problémy. Co je vlastně poradna s Barvou Ven? Poradna s Barvou Ven je projekt od Prague Pride, nebo který vlastně vede organizace Prague Pride. Je to poradna, která vznikla v roce 2015, poté co synovec od Estery Janečkové, Filip Havlíček, spáchal sebevraždu ve svých 14 letech. Nechal dopis na rozloučenou, ve kterém napsal, že je teda gay a že nechce žít v téhle homofobní společnosti. Na to se teda Prague Pride spolu s rodinou Filipa Havlíčka s Estery Janečkovou rozhodli, že založí poradnu s Barvou Ven, která bude pomáhat lidem, hlavně mladým lidem v otázkách sexuální orientace nebo menšinové sexuální orientace.
Přičemž ze začátku byla ta myšlenka, že nám budou psát, nebo že do poradny budou psát nejčastěji právě lesby a gejové. Nicméně postupem času se ukázalo, že takovým tématem pro mladé lidi je třeba i transgender problematika, tedy okamžik, kdy se člověk narodí, nebo ano, člověk se narodí jako muž, ale postupem času se cítí spíš jako žena, nebo jako žena, případně naopak. A tohle jsou vlastně nejčastější návštěvníci nebo klienti poradny, kteří nám píší. A i s tím jim pomáháte, s tou transgenderovou problematikou? Ano, my těm klientům pomáháme, nebo tam to funguje hlavně tak, že my dáváme těm klientům prostor se vypovídat, řešíme s nimi, co by mohli udělat, jak by se mohli třeba zachovat. Ptají se nás na hodně informací, ptají se, jak to říct doma, ptají se, co udělat se šikanou, nebo jak vůbec přijít na to, že já nevím, že je někdo, nebo že oni sami jsou třeba homosexuálně orientovaní. A když se ptáte na tu transgender tematiku, tak ano, tak přibližně čtvrtina našich mentorů jsou transgender mentoři. Takže i v téhle tematice jim můžeme pomoci. Vy vlastně tu poradnu provozujete od února roku 2015 a funguje na bázi peer-to-peer mentoringu. Co to znamená? Já bych to do češtiny přeložila asi jako sdílení zkušeností. My jako mentoři nejsme vystudovaní psychologové. Je to právě o tom sdílení zkušeností, kde nám napíše nějaká, dejme tomu, lesba a ptá se nás, jak říct doma, že je lesba. A my, kteří už máme nějaké ty zkušenosti, tak jí můžeme třeba poskytnout náš příběh nebo vůbec náš pohled na věc, protože my už jsme třeba v tomhle o krok dál, my už jsme si to prožili a pro ty lidi to bývá velice přínosné, protože se často cítí ztracení, cítí, že, nebo mají dojem, že nejsou normální, občas jim to okolí říká, že nejsou normální a často se vlastně chodí za námi, chodí se jenom vypovídat a chtějí to ujištění, že je to vlastně v pořádku, že se tak cítí. Říkala jste, že mluvíte o osobní zkušenosti, kdy vy jste sama si uvědomila, že jste lesba? No, u mě to bylo trošku složitější. Já teda osobně mám za sebou několik vztahů s muži, nebo spíš teda s kluky v tom věku, ale když mi bylo asi 16, tak jsem se zamilovala do jedné slečny a v tu dobu mi přišlo na mysl, že asi možná nebudu jenom na kluky. Bylo to celkem náročné období, protože člověk cítí ten tlak společnosti, nějaká to očekávání, že by se měl vdát nebo oženit, mít děti. No a postupem času, asi po třech dalších letech, kdy jsem měla několik teda právě těch vztahů s muži, tak mi došlo, že tohle asi opravdu nebude ta cesta, nebo nebude to ten styl života, nebo ten způsob života, ve kterém bych byla šťastná a řekla jsem si, že to takhle asi dál nepůjde. Když jste se poprvé zamilovala do dívky, bylo to opět obětované jako i z její strany, nebo to byla vaše jako nějaká tajná láska? To byla tajná láska, to nebylo obětované, bohužel. A pak vlastně na základě toho jste si to zkusila ještě s klukama? Zkusila jsem to s klukama, hlavně z toho důvodu, že jsem se bála. To jsou takové ty běžné obavy, co tomu řekne rodina, co tomu řeknou kamarádi, jestli mě někdo nebude šikanovat, diskriminovat. Já jsem se třeba nebála, že mě vyhodí z domu, ale jsou i takové postoje, nebo jsou i takové obavy, že se ten člověk opravdu bojí, že ho vyhodí z domu, nebo že, no, to je asi ta nejčastější, nebo ta nejzávažnější obava. Když jste poprvé navázala vztah se ženou, bylo to z vaší iniciativy, nebo jste se nechala takzvaně zbalit? No tak to moje první zamilování, to tak nějak jako vyplynulo, že se mi poznala a zamilovala jsem se, takže myslím si, že ona o tom ani nevěděla a já jsem se nesnažila to nějak jako posouvat nějak dál, možná protože jsem se bála, takže tam... A ten první vztah regulérní? Ten první vztah, tak tam jsem se regulérně zamilovala. No a jako dopadlo to, no bylo to opětované a příští červen se budeme brát, takže jo, funguje to. Gratuluju. Zeptám se, jak je to se svatbou? Kde teda můžete mít svatbu? Ze zákona můžeme mít svatbu na jedné ze 14 matrik v České republice. Jakákoliv ostatní místa jsou na dobré vůli matrikářek nebo matrikářů. Takže my to třeba nechceme na úřadě, my to chceme venku v přírodě. A když jsem se ptala konkrétně teda na matrice v Pardubicích, jestli by to šlo,
tak mi bylo řečeno, že vůbec žádný problém s tím není a že se snaží k tomu přistupovat úplně stejně jako k manželství. Takže my jsme v tomhle měli štěstí, ale četla jsem několik příběhů nebo slyšela jsem několik rozhovorů, kdy ti lidi vyloženě přišli na úřad, vzali si číslo, jako třeba na poště, a potom někdo vyvolal číslo 23, oni přišli, podepsali papír a odcházeli. A to mi přijde teda v dnešní době trošku smutné a nedůstojné. To každopádně. Jak to vzala vaše rodina vůbec tu informaci, že jste na dívky? S mojí rodinou je to v tomhle trošku těžší. Maminka ta to vzala víceméně v pohodě, ta řekla hlavně, ať jsi šťastná. Tatínek ten se s tím trošku se s tím pere. Myslím si, že přítelkyně nebo snoubenku má rád, to si myslím, že si rozumí. Ale myslím si, že tam to bude ještě trošku běh na další trať. Řekněte mi, čím to je, že ty chlapi mají daleko větší problém tu informaci přijmout, že jejich dítě je lesba nebo gay? Já si myslím, že ten negativní postoj tam je hlavně v okamžiku, kdy ten otec má před sebou, nebo musí přijmout, že jeho syn je gay. Že to je ten častější problém, protože má pocit, že prostě nemá, že ho nevychoval jako dostatečně chlapa a klade si to za vinu. S těma holkama si myslím, že to je míň časté a myslím si, že to často plyne z obavy, že se ten tatínek bojí, jestli o tu jeho dcerušku, jestli se ta jiná holka postará dobře, že prostě měl původně tu představu, že ji předá tomu chlapovi, který se postará o tu jeho dceru a v té holce nevidí možná dostatečnou oporu pro tu milovanou dceru. No. Takže opět stereotypy. Asi stereotypy. Zase jsme u těch stereotypů. Pojďme zpátky k té poradně. Jaké nejčastější dotazy zodpovídáte? Nejčastější dotaz je ahoj, jak mám říct doma, že jsem lesba nebo gay. To je vlastně vůbec tady ten, říká se tomu coming out, tak to je nejčastější problém, se kterým se nás klienti obracejí a je to už třeba už ve věku 12 let padá tahle otázka. A v ten okamžik se snažíme s těmi klienty řešit, jaká je vůbec atmosféra doma, jestli mají někoho, komu by se s tím mohli svěřit, jestli mají někoho, u koho předpokládají, že by ta reakce třeba byla pozitivní. Protože občas se na mě třeba osobně obrátí někdo a řekne ahoj, já to chci nějak říct doma, ale moji rodiče se vždycky tady jako v té otázce homosexuální orientace vyjadřují negativně a vyjadřují se třeba tak špatně, že by, já nevím, svoje dítě zastřelili, kdyby bylo takhle orientované. A v ten okamžik já s tím člověkem řeším, jestli si myslí, že je vhodné to doma říkat, anebo to doma říkat zrovna teď, a jestli je vůbec ten klient připravený na nějakou negativní reakci, která může přijít, a jaká by mohla nejhůř přijít, a jestli i tu by zvládl. A potom si tak jako měníme zprávy a ten člověk se nějak ustaluje v tom svém snažení to říct doma. Občas se rozhodne, že to i přesto řekne, a potom nás třeba milé potěší, když nám po půl roce nebo po roce přijde zpráva, kde je napsáno ahoj, tak moc děkuju za tvou pomoc, řekla jsem to doma, rodiče to vzali v pohodě, mám přítelkyni, jsem šťastná, a to člověka vždycky moc potěší. Vám píšou poměrně mladí lidé. Ano. 12, 15, 18. Mhm. Člověk by si představoval, nebo aspoň já, že dneska už jsme v té době, kdy ty rodiče bývají v tomhletom směru pokrokovější, že přeci jenom ta doba už se opravdu posunula za těch 20-30 let a že ten přístup těch rodičů bude daleko otevřenější a benevolentnější. Já se často setkávám s tím, že ten přístup možná je u těch rodičů, ale ta obava těch dětí tam je i přesto. Protože když to dítě se třeba na internetu otevře novinky.cz a přečte si tam ty nenávistné komentáře nebo vidí v televizi, co se děje třeba i v zahraničí, tak se bojí, že by to mohlo potkat právě i jeho. A potom to třeba řekne doma a je to úplně v pohodě, ale ta obava, když člověk vidí právě to, co se děje, nebo to, co o nás píšou, tak ta obava tam je stále, no, bohužel. Děkuju, povídáme si s Janou Matoušovou o poradně s barvou ven. Neposlouchejte dál pořad Neziskovky.
Neziskovky. Je pondělí krátce před 8:30 a vy posloucháte pondělní pořad Neziskovky s Lenkou Roštokovou. Dneska si povídáme o organizaci Prague Pride a v rámci toho se bavíme také o poradně s barvou ven. Vy, kromě toho, že pomáháte lidem na internetu zodpovídat jejich problémy a radíte jim s jejich problémy, tak máte také odborná setkání. O co se jedná? Máme odborná setkání 3x ročně. Setkáváme se vlastně s ostatními mentory a s našimi takzvanými odbornými garanty, což jsou psychologové, kteří nad námi tak jako bdí a radí nám. Zrovna před měsícem jsme měli víkendové setkání a před rokem jsme všichni absolvovali kurz základů krizové intervence s Linkou bezpečí. A tam jsme se učili, jakým způsobem pracovat s klienty, kteří nám napíšou třeba s tím, že se chtějí zabít nebo že se sebe poškozují, protože to je dost náročné téma a myslím si, že to nás hodně posunulo a hodně nám to všem pomohlo. Co vám poradili zrovna v tomhle konkrétním případě? Zrovna v tomhle případě nám poradili, ať se obracíme na své odborné garanty, protože pravda, oni jsou psychologové, my nejsme, ale nejdůležitější si myslím je s těmi lidmi mluvit, nebo teda v našem případě psát a znovu jim opakovat, že tady jsme pro ně, že se nám můžou s čímkoliv svěřit. Potom samozřejmě kontaktujeme toho odborného garanta a ten nám poradí, co případně máme tomu člověku napsat nebo jakým směrem to máme vést. Co máte v plánu do budoucna s poradnou? Tak jedním z takových velkých plánů je, nebo velkou touhou je dostat se více do škol, protože v těch školách, ať už teda základních nebo středních, jsou právě ti mladí lidé, kteří nám nejčastěji píšou a moc rádi bychom se dostali do škol s různými přednáškami, ať už přímo pro ty mladé lidi nebo v otázce nějakých školení výchovních poradců, protože výchovní poradci jsou často ti jediní, za kým vlastně ten mladý člověk může jít. A v okamžiku, kdy ten výchovní poradce o téhle tematice moc neví, nebo se v tomhle nějak neorientuje, tak tomu mladému člověku vlastně moc nepomůže. Další, co bychom chtěli, tak chtěli bychom poradnu poslat i na Slovensko, protože si myslíme, že tam asi žádná podobná služba zatím není, ale to je zatím v plenkách tady ten nápad. Budeme nějak kontaktovat aktivisty na Slovensku a budeme se ptát, jestli tam náhodou nemají nějaký podobný nápad, abychom nepřišli s tím stejným. A potom taky jsme dostali grant od Evropské unie, kdy spolu s Maďarskem, Chorvatskem a Řeckem budeme vytvářet takovou nějakou příručku pro výchovné poradce, jak pracovat s LGBT mládeží. A to se bude řešit příští a přes příští rok a měl by z toho být i nějaký e-learning, který by právě ty výchovné poradce posunul v tady tomhle dál a ti klienti by mohli mít větší zastání právě třeba i v té škole. Kolik dotazů zodpovíte třeba tak za měsíc v poradně s barvou ven? Já třeba osobně, nebo myslím si, že asi v tomhle nejsem jediná, ale u nás to nefunguje tak, že mi člověk napíše, já mu odpovím a tím to končí. My se tam protočíme několik zpráv. Já si myslím, že já tam odpovídám tak jednou za den, takže klientů mám třeba 3 klienty, tak to je třeba 100 zpráv za měsíc. A jsou tam i rekordmani mezi námi, kteří píšou i víc zpráv, píšou je třeba kratší, ale těch dotazů je hodně. Já v současné době mám třeba, nevím, jestli 3 nebo 5 klientů, ale skutečně to tam nefunguje jako chatová konverzace, kde by člověk napsal ahoj, já bych odepsala ahoj. Jsou to občas dlouhé slohovky, kdy se snažíme nějak jako reagovat na ty problémy a vůbec to s těmi klienty řešit. Jak je financovaná poradna s barvou ven? Tak my, mentoři, kteří tam jsme, ti teda odborní garanti, tak to děláme dobrovolně ve svém volném čase, takže za to nemáme žádné peníze. A poradna funguje hlavně díky dobrovolnickým darům. Takže pokud by třeba posluchači chtěli přispět, tak samozřejmě můžou na stránkách Prague Pride nebo poradny s barvou ven a určitě nám to moc pomůže. Protože čas je neúprosný a už tečeme, jak se říká. Tak moje poslední otázka je, jestli je něco, na co jsem se nezeptala a co byste chtěla říct?
Já bych chtěla říct hlavně, aby kamarádi a rodiče nebo spolupracovníci, kteří znají někoho, kdo je lesba nebo gay, tak aby těm svým kamarádům nebo rodinným příslušníkům hlavně přáli štěstí. Tak to byla Jana Matoušková z organizace Prague Pride. Já moc děkuju, že jste přijala pozvání do našeho pořadu Neziskovky. Třeba se tu nevidíme naposledy. Přeju vám hodně štěstí v tom, co děláte, a snad zase někdy naslyšenou. Naslyšenou. A co nás čeká příští týden? Azylový dům Naděje pomáhá ženám bezdomova. Více se dozvíte v Neziskovkách. Už příští pondělí 21. října ve 20 hodin na Rádiu Aplaus. Teď už ale krásnou dobrou noc. Neziskovky.